Jaučové, hovorově nazývaní predátoři, si v celé galaxii získali hrozivou pověst díky svým výjimečným loveckým schopnostem a dodržování přísného válečnického kodexu. Ani ti nejmocnější válečníci však nejsou imunní vůči porážce. V tomto videu se ponoříme do mnohotvárných důsledků, kterým jaučové čelí, když se při svém nebezpečném pronásledování kořisti setkají s neúspěchem. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreona nebo skrze YouTube členství. Jauču není čestná smrt v boji pouhou možností, ale usívanou cestou k potvrzení jeho statusu válečníka. Dosažení slavné smrti je považováno za vrchol jejich existence, za důkaz jejich zdatnosti a oddanosti kodexu. Přesto ne každá potyčka končí triumfem a když predátor čelí porážce, může to být vnímáno jako poskvrnění jeho cti. Nicméně společnost jaučů uznává rizika spojená s jejich životním stylem. A i v případě porážky je statečný boj mezi jejich bratry respektován. Málo kterého predátora ve filmu lze považovat za slavného padlého válečníka, ale Wolf měl možná jeden z nejlepších konců, když zemřel ve smrtelném obětí mocného nepřítele. V těžkých situacích, kdy se zajetí nebo zneuctění zdá nevyhnutelné, se poražený jauča může rozhodnout pro drastické opatření. Aktivaci svého sebedestrukčního zařízení. Tato poslední možnost nejenže zajistí, že se jejich vyspělá technologie nedostane do nežádoucích rukou, ale také slouží jako prostředek, díky němuž si predátor zachová kontrolu nad svým osudem. Sebedestrukční mechanismus se stává dojemným symbolem odhodlání jaučů zachovat si důstojnost i tváří v tvář porážce. Kromě sebedestrukce Jungle Huntera z prvního filmu o predátorovi je velmi pamětihodná scéna, kdy se trojice predátorů vyhodí do vzduchu na vrcholu pyramidy v prvním filmu AVP. Vnitřní spory nejsou ve společnosti jaučů cizí a porážka v poli může vést ke stigmatizující nálepce známé jako status Bad Blood. Toto označení označuje predátora jako nečestného, který se odchyluje od uctívání kodexu chování. Bad Blood se stává vyvrhelem, pronásledovaný vlastními příbuznými a jeho porážka je vnímána jako očištění společnosti jaučů od poskvrny hanby. Predátor Bad Blood se neštítí zabíjet nevinné, jiné predátory, nebo experimentovat s hybridizací DNA exotických druhů. Mezi příklady Bad Blood patří hlavní predátor z příběhu Predator Prey to the Heavens. Jauča se řídí přísným hierarchickým systémem hodnosti. Neúspěch při lovu může vést k výraznému snížení hodnosti, což predátora zbaví přístupu k pokročilým zbraním a technologiím a v závažných případech mu omezí práva na lov. Toto snížení hodnosti slouží jako trest a zároveň motivace pro padlého bojovníka, aby se vykoupil následnými úspěšnými lovy. V knihách o predátorech jsou zmíněny případy, kdy byl elitnímu predátorovi snížen status na pouhého Blooded, nebo kapitánovi lovu odebrána privilegia kvůli tomu, že na prvním lovu ztratil většinu svých Youngblood predátorů. V případě opakovaného selhání nebo hrubého porušení kodexu cti jaučů čeká nejvyšší trest – vyhnanství. Vyhnaní predátoři se ocitnou mimo úzkou společnost jaučů a jsou nuceni proplouvat rozlehlou galaxii sami. Tento krutý trest nejenže prověří schopnosti vyhoštěného jedince, ale také zdůrazní komunitní povahu jaučů a podtrhne sílu pramenící z kolektivu. Predátor z příběhu, predátor Betonová džungle, pokazil svůj první lov na zemi, což vedlo k tisícům nevinných obětí.
Poté byl na 100 let vyhnán na zapadlou planetu s exotickými tvory, dokud ho jeho klan nezískal zpět a nedovolil mu se vykoupit. Občas se poražení Jaučové mohou stát kořistí jiných druhů, zejména lidí, kteří se z nich mohou pokusit získat cenné informace nebo se ještě zákeřně zapojit do vymývání mozků. Takový scénář představuje pro společnost Jaučů značnou hrozbu, protože únosci by mohli potenciálně zneužít vyspělou technologii a znalosti druhů Jaučů proti nim. Něco podobného se stalo trojici predátorům v jednom příběhu. Predátor Scarface je však ulovil a vzal si jejich lebky jako trofeje, čímž své bývalé bratry osvobodil od urážlivé existence. Jedním z nejznepokojivějších důsledků selhání Jaučů je pravděpodobně potenciální vznik Predaliena. Pokud Jauča podlehne porážce s rukou Xenomorfa, parazitického mimozemského druhu ze série Vetřelec, existuje mrazivá možnost zrození Predaliena. Tento hybridní tvor, který v sobě spojuje genetický materiál Jaučů i Xenomorfa, představuje bezprostřední a děsivou hrozbu pro všechny druhy, které se s ním nešťastně setkají. Predalien je často považován za největší urážku Jaučů a jeho nyní mrtvý hostitel je odsuzován za zrození tohoto tvora. Společnost Jaučů však nezavrhuje možnost vykoupení pro své padlé členy. Predátoři, i když čelí porážce, mají možnost získat zpět svou čest prostřednictvím následných úspěšných lovů. Triumfální návrat na bojiště spolu s prokázáním neuchvějné oddanosti kodexu Jaučů může sloužit jako cesta k vykoupení. Tento proces nejen obnovuje postavení predátora ve společnosti, ale také potvrzuje odolnost a přizpůsobivost, které jsou vlastní kultuře bojovníků Jaučů. Návrat predátora Scarface na loveckou scénu po 100 letech ve vyhnanství je důkazem této cesty Jaučů. Jaučové jsou sice proslulí svou výjimečnou loveckou zdatností, ale v jejich nebezpečném životním stylu se neustále vznáší příznaky porážky. Důsledky neúspěchu Jaučů podtrhují složitou a nelítostnou povahu jejich společnosti. Od snahy o čestnou smrt až po hrozbu vyhnanství a vytváření nestvůrných hybridů. Zdá se, že honba za ctí a slávou má značnou cenu. A dokonce i impozantní predátoři se musí v rozlehlých končinách galaxie potýkat s důsledkami porážky. Stále však zůstává malá naděje na vykoupení. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.